Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z hry Destiny 2 a máme tady samozřejmě další týden, což se teda znamená pokračování samozřejmě příběhové části této sezóny. A máme teda pokračovat samozřejmě v Season of the Witch, kde se máme teda podívat na holoprojektor v Helmu. Takže jdeme samozřejmě rovnou na to, nebudeme žádným způsobem zdržovat. Guardian, I just finished briefing the Hidden. My reports on Eris's connection to the proto-worm Asa did not land well. There are concerns I cannot dismiss, because I carry them as well. The actions of the Witness will have far-reaching and dire consequences. But so would allowing Eris to be consumed by the Hive. She is studying the Hive from the inside, and the tithes grant her insight. As well as strength. She may yet discover a way to defeat Zivu Arath. Eris has always been determined. Now she has incredible power to match. I trust her to guide us through this. But I fear she may not know when to stop. Or even want to. The only thing we can offer her now is support. That is why I need you at her side. Continue your tithes, Guardian. For without them, we are lost. Ok, takže měli jsme tady teda pokec s Ikorou, řekla nám víceméně, že teda věří jakoby Erisinu plánu, nicméně má samozřejmě strach z toho, že to nevyjde a že ona jakoby ty Hive tak úplně jako pohltí, že se změní. A každopádně máme zůstat samozřejmě na Erisině teda straně. Aby jsme jí samozřejmě měli tak nějak jako pod kontrolou. Každopádně máme dodělat Altar of Summoning pětkrát. What? Pětkrát? Halo? Ok. Každopádně doufám, že to je teda jako jenom pět těch jako částí vyloženě. Uvidíme. Doufujeme, že jo. Každopádně dámy a pánové, samozřejmě k Lies of P jako takovýmu se samozřejmě vrátíme. Ve chvíli, kdy budeme mít zase dokončenou tuhletu část, já se na Lies of P jakoby strašně těším, jenom samozřejmě nechci zase vynechávat úplně ty příběhové části z Destiny. Takže tak. A co se týká Destiny, tak určitě asi všichni víte, že minulý týden vlastně v Destiny, nebo přes víkend, teďka vlastně do úterý, jsem našel vlastně ve hře takový jako dost brutální glitch, díky kterému vlastně ta hra byla dost, jakoby, řekněme třeba PvPčko, gambity a tak dále, tak byly dost nehratelný. A samozřejmě dostatečně si to zjednodušilo vlastně i třeba raidy a tak dále. Jednalo se vlastně o glitch, kdy vy jste si vlastně vycraftili jednotlivý... Jednalo se vlastně o glitch, kdy vy jste si vlastně mohli vycraftit například autorifle s perkama nebo s framama, který byly na brokovnici pomocí vlastně framujího glitche. Samozřejmě bohužel teda Bungie jako takový to z nějakého důvodu jako neřeší, že si prostě říká. Tohle to je nový. Že bude rovnou tier 3, jo? Zase si troufáte na tier 3. Ok. Dobře, fajn, já to nějak přežiju. Nicméně bylo to potom samozřejmě dostatečně jako nehratelný, když vám jakoby jedna rána z autorifle, nebo ze submachiny, nebo prostě z čehokoliv jakoby jinýho, ty kombinace zbraní se potom teda jako objevovaly dost jako ve velkým samozřejmě. Jsem si mohl vzít commemoration. Tak. Uh,
Jo, teď musíme zabíjet ty věčky, jasně. Archanti jedni, tyhle. No, furt je to jakoby docela těžký, já neříkám, že já teda za kamerou jako nefarmit, no zase tolik jakoby ten gear, ale ty tier trojky prostě nejsou úplně jednoduchý, no. Ani jednu na jednu ránu jakoby nezabiju, ty. Nevadí, zkusíme to nějakým způsobem. Mám dva tributy, můžu se dostat teda na druhou stranu někam, kde to hoří. Máme. Jdem, šrejkeři. A doufám, že teda jakoby máme udělat pět těchto těch fází, protože pokud jo, tak já tam potom začnu házet ty tier jedničky, protože tohle to fakt jako na random chodit jakoby ty tier trojky je fakt jako hodně špatný nápad. Zabili jsme ho? Já vypadá to, že... A už tam please neházejte ty tier trojky. Je to fakt na hovno. No. Už tam někdo hodil zase, jo? Okay. Miluju lidi, co tam hodí tier 3 a pak chcípnou během prvních 10 vteřin. Ty vole, netrefím prostě. Dáme si klidně dvojku, ale trojku fakt krát, kluci.
Tak doufám, že se nám teda plní jakoby ten quest jako takovej. Jo, takže je to prostě jenom na ty fáze jakoby udělat, ok. Takže já tady teďka za kamerou udělám třeba tenhle ten jeden run, pak si teda na kameře udělám třeba tenhle ten jeden run, než nám to hodí ten offering. A potom třeba ještě hodím jeden run jakoby za kamerou, abych to dodělal, a potom se samozřejmě podíváme, co vám bude následovat. Dám si feble, by možná mohlo být, když dáme ještě vlastně tři ty feble, tak by to mělo být asi v pohodě. Ty nejsou hlavně ani nějak jako extrémně těžký, protože jsou prostě ty nejjednodušší. Samozřejmě dá se na nich umřít, ale no, zrovna Tormentor, to je nice. Já ho netrefím prostě. Ok.
Tak ještě jeden nám vyjde určitě, to bude asi ten poslední. Máme teda 5 krystalů, který se musíme samozřejmě donést. Tak zvládneme ještě jeden, nebo ne? Jdeme teda poslední. Tak, ok. Tak, každopádně dámy a pánové, já to tady pauznu a samozřejmě dodělám ještě ten jeden Altar of Summoning za kamerou, a to samozřejmě nemusíte zase sledovat, takže dodělám to a pak to samozřejmě budeme pokračovat v té příběhové lince. Tak, dámy a pánové, takže Altars of Summoning už mám hotový teda, takže teďka se máme podívat teda na holoprojektor znova a zase tam bude nějaký pokec. A dlouho jsme nenavštívili Eris, mi přijde, takže uvidíme. Ty Imaru je to, ne? I've got something for you. Savathun said if you ever got this far, I should play back one of her predictions. Not that you deserve it, but she's almost rooting for you. My realm holds secrets within secrets. If they're able to use their light and dark to peel away the illusions, then they've been paying attention. Power corrupts, of course. And when those fuss-budget guardians get all twisted up in deep magics and high rituals, that's when things really start to get weird. I can't wait to see what they're capable of. So, there you go. A little power.
on the head from Sabathun. I know you Vanguard types thrive on positive reinforcement. Me? I figure Zivu's gonna squish Eris like a greasy little bug. Then we're all doomed, of course. But at least it'll be fun to watch. OK, takže měli jsme tady nějaký rekordovaný záznam teda od Sabathun to byla, myslím, že to byla Sabathun, každopádně říkal samozřejmě, že nechce, že si to nezasloužíme, ale... Že prostě to musí udělat, každopádně, kam máme jít dál. Jo, tady. Za Eris se máme jít teda podívat, ok. Každopádně samozřejmě Sabathunin plán vlastně jakoby víceméně neznáme zatím, jaký je její plán, jestli nám pomůže nebo nikoliv. By your incursions into Sabathun's spire, the Witch Queen's experimentation is revealed and her secrets lie open to us. Your progress is impressive. Hive magic intertwined with the light. You master it with each breach of the spire. But don't lose sight of our goal. Zivu Arath is still our greatest threat. And tithing to Eris has its limits. We have not yet reached them. You frighten the Hive. Again and again you show them that their understanding is incomplete. You have heard me utter their invocation, Ayat. It means that which is said must be so. It is a conclusion. A halmos that marks the preceding argument as demonstrated true. Think of it as a mathematical proof. You are the logic that demonstrates it, and we are the truth it infers. Ayat. She can't keep doing this. Sooner or later, it will end. Remember, you're in control of when it does. OK, takže Ikora nechce, aby jsme to udělali, aby jsme vlastně Eris vlastně dali tu moc Zivu Arath. To je nějaký další, to je. No a tady máme nějaký další ten, ok. Imbaru Engine. Tak se jdeme na to podívat. Je to teda na helmu, takže asi to nebude nic extrémně dlouhého, měli bychom to ještě dneska stihnout s největší pravděpodobností. Každopádně co se týká questu jako takového, tak jsme 34 z 51, to znamená teďka budeme mít 35, což ještě potom bude na ty dva týdny a ten finální týden potom bude od 45 do 51, to bude to finále potom. Undoubtedly, it guards one of Sabathun's secrets. Uncover it. Nejde pryč. No permission. The spire is open to us and we will go where we please. You don't even know what's in here. An engine to generate Imbaru. Sabathun's reinterpretation of her brother's logic. Exercise caution, Guardian. This vault was designed to confuse you. Conquer it.
Tak, Imaru teda říká, že nevíme, co se tady nachází, že je to nebezpečný pro nás. OK. Oh shit. Jo, cunning test, jo, my musíme otevřít nějaký ty správný chesty, ok. Hej. Trošku vymrštilo, nevadí. Jo. OK, takže budeme muset najít teda, je to teda nějaký ten cunning test a budeme muset najít ty správný česty. O těch česty tady je docela hodně, jako ne, že ne? Jo, a my když otevřeme špatnou čestu, tak nás to teda zabije, OK. Ale come on, vyskoč nahoru. Nope, to taky není ona. Gadem. Nevím, jestli tady samozřejmě je to třeba nějakým způsobem jakoby na random daný, to je dost možný. Jo, tady jsou nějaký znaky, takže ono to bude podle nějakých znaků. A já jsem teda nějaký žádný znaky jakoby neviděl, ale asi tady někde budou. Se špatně. To je zase tenhle ten znak, OK. To budou možná ty samý znaky vlastně, co jsou v... Tohle to nebude. Tady to taky ne. Měl by být teda v tom případě s největší pravděpodobností 3. Česty. Tamhle bude jedna. Tyhle ty dvě to nejsou. Tyhle nevidím. Oh shit. Ale to taky není. Tyhle ty dvě taky ne. Tadyhle nevidím. Kde jsou tadyhle znaky k těmhle těm čestám? Z druhé strany, že? Of course. Tadyhle ta. A tadyhle ta, takže tyhle ty dvě nad náma to jsou. Jsou to vlastně ty samý znaky, které potřebujete, abyste měli takovou tu special chestu v Altars of Summoning, tak musíte najít 3 s těmahle znakama. Tak a tím máme teda misi o tom. Tak a jak nám teda pokračuje quest? Explore a ritual visit table. What? Imbaru engine. OK.
Doufám, že tam nebude, doufám, že se to neukončilo moc brzo, ale bylo tam teda, že ta mise jako skončila, tak by to mělo být asi v pohodě. Jo, je to teda to samý, jedem. No ok, dámy a pánové, já to teda projdu znova a pak uvidíme samozřejmě, co se bude dít. Já jsem to asi ukončil moc brzo, takže tady to pauznu. Pak budeme samozřejmě pokračovat. Tak, ok, dámy a pánové, každopádně nebylo to zase v té misi. Je to teda tadyhle normálně na helmu, to pokračování toho questu. To špatně pochopil, každopádně nevadí. A máme se tady podívat tady teda na ten stůl, na ten table. Tak, the bladed path, jasně, zase něco o Eris, bla bla bla. Visit the radio. Jdeme si poslechnout ještě nějakou zprávu a to by mělo být asi dneska, předpokládám, všechno. Tak ok, měli jsme tady samozřejmě zprávu o tom, že Eris vlastně udělá všechno, aby ochránila své přátelé a tak dále, víceméně žádný jako extra novinky. Každopádně dámy a pánové, my už to tady samozřejmě pro dnešní díl ukončíme, máme další týden za sebou, zítra se samozřejmě podíváme na Lies of P, který pojedeme zase až do příštího týdne. A potom samozřejmě se zase podíváme na další týden v Destiny 2, jakmile bude dostupný. Každopádně já vám děkuji za sledování dnešního videa, doufám, že se vám video líbilo. Like a komentář samozřejmě potěší, pokud ještě nemáte, určitě nezapomeňte dát odběr, protože mě to samozřejmě udělá strašně velkou radost a vám tak neunikne žádný nově vydaný video. A my se uvidíme teda zítra u Lies of P a pokud vás samozřejmě Lies of P nezajímá, tak další týden u Destiny 2. Každopádně ještě jednou děkuji za sledování a mějte se teda prozatím hezky. Ahoj.